Jak to, co tady furt robí? Ale pak to dají na Silvestra, až. Zase ten tady. Co točíš, jo? Natáčíš to, nenatáčej to na to. Míšo, netoč zase. Čo se jíš, ty? Obranu přechod. Co tě motivovalo po té loňské sezóně k tomu pokračovat dál s házenou tady ve Lusicí? Nechtěl jsem umřít hlavě. To musel se s dětma učit, vole, abych mohl být dneska na tréninku. To vám říkám toho čistec. A skončit na sociálce, takže to je lepší pro podepsat ve Lusicí, než živořit. Rád tě vidím. Já je. A my se s tebou teda teda. Komu fandíš na mistrovství světa a kdo vyhraje? To já nevím. Tam jsem skáhl hrát, ne, jo, je. Tam jsem skáhl hrát, Já bych tady normálně zůstal a koukal na sebe. To jsou to jenom. Jméno? Horák. No. Rebišo! Vystřídáš mě, pojď vystřídat Artura hned. Chápeš mě? A tvář se jako fakt jako při zápase, jo? Mám vás všechny moc rád a doufám, že si to společně všechno užijeme. Já točím vlog. Na Horák, můžem poprosit rozhovor. Jaký máš názor na to, že si ostatní spoluhráč myslí, že jsi kentaur? Dobrý kafe, jo? Dobrý kafe, ne, kafe. Jsme se porazili v Mídek, teď hrajeme na místek. I will play with my dick, do you understand? Legenda, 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 legenda. Ale jsou tady mravenci, ty prasata, drž hubu! Přistáli jsme. Děkujeme. Má to fotka jak nějaký smrzlý smrzlý výhodčko. On zamrknul. Tohle znamená, že rodina je všechno. A lovci, to rodina, ty vole. Zajímá, vole. Dobrý, ne, zase mrknul. Ty běž do Tak která je lepší? Tadle nebo Liga mistrů? Půjde přesně tam, kde je ta Liga mistrů. Do šuplíku. A z nás dělá demenci. Dělá, vole, ty jsi s***. Furt sokálejou ty šatlíku. Jako my Michal má dneska konec pracovní doby a jde se s náma konečně ožrat. Víš, Míšo? Vyběhnu dolů, udělám 10 poctivých kliků. Pozitivní emoce. Ne, nějaká. Ne, prosím. Pojďte, jde ty. Poslední desátou vyjdu 10 angličák. Tím to skončí. Tě rychlej! Ne! To děláš! Nazdar k***, Pozitivní emoce. Já nepám k***, průběhla. Já to říkám každý, to ne. Tak zítra, čau. Normálně všechno pojď. To máš na Aliexpress, tu plaštěnku. Ta navazovačka to bylo hodně. Paráda. Jedná, můžem.
provozno, to jasné. To jsem tam jenom udělal, poslal mě na tu vlodu. Pojďte na Františka Memorial, dva kola. A těšíme se na vás, na jeden tým, my a vy. Přesně. Ne, to neřeknu. Chtěl bych vás pozvat na 19. roční Františka Memorial. Jo, ale by to bylo, viď? To je ono. 19. roční Františka Arnošta. Na Memorial, ty. Na 19. Já nemůžu mluvit. Ne, já jsem tady. Nebylo to, můžu se předejka tady ta vlana, ty vole. Když dostanu Arturo na ty pláky, vole. Jo. Tak co, pane Kupa, jaká byla příprava? Dobrý. Co ti kody? Dobrý. Dobrý. Kde mu jsme prostě dostali autocentrum. Tak já maličko teda odpočím, protože o tam teda na centru má, že jsme se chtěli bavit. Tak o tom, jak je Jirka Gilel lhát. Ne, jsou to podpisy. Ne, ale to tam bylo ještě dneska. Tak to si také slavičku skoro, jak to. Tak Lafajlandu. Od západu mírné přehánky, časy pomluvky a ze severu se blíží teplá fronta. Klapka. Moci. Dostat tak, když to bude co děláš? To se to děje v tom doku bez. Pětí večů, ty já. No co dělám rozhovor, ať to mám za chvilku, jo? Nemysli, ty vole, o to jsme tady my, nemysli, hraj. Ty prste mi vůbec vyhozeny, prstama jak zlomeny na hned. A úředníka Marek Hnídě, Martin Hryb Mokl, po něm Horský říky. Za mě, nevím, co bych ti řekl. To je zatím zajímavé. Tady. Odpívalo 10-15 vteřin do konce. Do konce, jo. Dobré, nehybí se právě. To je tvůj reprák, jaký to bude, tady budou moje boty, vole. Nejpráce, jak strašně. Je tam. Na ten třetí, jo. A všechny. Ha! Bez Patrika Stacha bychom rozhodně nebyl tam, kde jsme teď. Tam je. Děkujeme Patriku. Tam je. Jsme v Brně. Náročná kategorie. No, ale jsou hrubý. Kumaj si tím žil. Tak co? Hebi. Přejeme ti spoustu nehrub. Jenom radost a... To bože, to roztrhneš, vole. Hej, svůj. Tak teď chceš na kres. Znám tě mnohem díl, země vzdálená. Odlovo jsi nahoru toho. Ty vole, jenom čokoládu. Pár lety jsi měl... Ne. Ty vole, to nesnáším tohle, přesně, já nemůžu mluvit, ještě k tomu vymýšlet za pochodu, ty vole. To vše. Hotovo, jsi propuštěný. Spal jsi jako z toho jeden z těch... Máte ho koupit. Jo. Ano, koupil jsem tyhle, ale vždycky strávím special tím do chvíli. Já a určitě. Lukáši, fakt moc si děkujeme. Stačí, ne? Máš kapesničky, Jirko, ty brečíš? Jo. Ach jo. Jibý. Myslím si, že jsme naprosto výborně připravili. K tomu poznámku, že to má zní bojovně. Že nemám zamilovaný, ty vole. To by se mi blbě hrál, ty vole. Já se jenom představuju, jak tam na to všichni koupím. Stejná otázka a jiná odpověď. Jiná odpověď, přesně tak. To zvládnu. Za všechny ty roky drezu lovců. To byla právě drsná. Přijdu si úplně jak říkám vám do kolečka. Za všechny ty roky v Drezulovcu. Petra Kvitová, Petra Kvitová. Tisíc a půl, ale trvalo dlouho, než mi to diagnozilo. Mám to říct celý znova. No, diagnostikovali. Nic,
třeba říct, že B tým bude pod vedením zkušeného trenéra, takže tam určitě kluci hrozně vyrostou. Můžeme říct jméno toho trenéra? Jsem to já. Kolik vás bylo včera na tréninku? 7. Jak bych zhodnotil výkony Bčko? Dokonaj. Last. Čau, čau, Lovosice. Sayonara. Auf Wiedersehen. Goodbye. Adieu. And Hungaria. Hungarian. I have no fucking clue.